Takže čau lidi, vítám vás u dnešního videa na dnešním novém kanále. Já jsem Santa Muhaha a na dnešním novém kanále vás vítám všechny diváky, co mě budou sledovat a budou mě podporovat v dalších videích. Takže na tomhle kanále můžete nalézt nějaký hiphopový kroky, třeba nevím něco, to je jedno, taky tam budu točit parkour, ukážu vám nějaký video a nějaký něco vás málo naučím. Pak pak budu natáčet něco na počítači, třeba, nevím, nějaký ty vysvětlivky, co třeba, jak třeba cracknout Minecraft, nebo prostě jak sáhnout plnou verzi nějakého natáčecího programu, budu hrát něco do hry. Ale hlavně tam budou vlogy z mého studia, jak můžete vidět. Mám tady krásné plátno, moc krásné není, protože dneska jsem hledal místo v baráčku, kde bych natočil první vlog a našel jsem. No, prostě mám na zahradě chatu a to točím, ale všechno se bude dodělávat, všechno bude nový, takže bude i lepší plátno. Řekejte, jaký bych sem tam mohl koupit plátno, napište dolů komentáře, schválně, jaký bych tam měl koupit plátno, zelený, třeba nevím. Prostě napište, co tam mám koupit za plátno, já to postupně budu měnit, až se vyskytnou nějaký peníze, tak budu koupit nějakou deku nebo něco hezky, nějaký hezký plátno. No, rozhodně napište dolů komentáře, jaký byste chtěli plátno. Já nevím, je to na vás, takže budou tam hlavně vlogy, něco možná nějaké hry, ve které třeba nebudu točit já, třeba někdo jiný takže jo, budu tam hlavně vyskytovat vlogy, třeba vás něco naučím, nějaký parkour, třeba nevím, King Konga umím, nebo pak nějaký pokročilý věci, třeba jako je salto, dozadu neumím, tak já nevím, pak něco ještě, ale tam budu vyskytovat vlogy, ale dostupně, jak budu mít čas, tak budu točit vlogy a třeba, nevím, teďka moc času nemám právě, takže třeba až takhle pozdě večer, protože tady svítí světlo, si můžete všimnout, tady takhle nahoře tam svítí světlo, tady mám druhé světlo, ale já nemám totiž moc času, takže dneska se vyskyt taková malá chvilka večer, kde mám čas a můžu natočit video. Takže jo, podívejte do dalšího videa a zatím čau, takže ještě, než to ukončím, takže mě potěšil palec nahoru. Když tak případně dislike, podíš mě nějaký hezký komentář a pak odběr. To jsou 4 věci. Takže jo, pokud ti toto video líbilo, dej like, když tak odběr, koment a po případě dislike. Takže uvidíme se u dalšího videa a u dalšího vlogu. Takže čau!